Strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Do tabulky doplňte, zda je číslo zaokrouhleno na desítky, stovky, tisíce, desetitisíce nebo statisíce. Tak, prohlížím si tabulku před zaokrouhlením. 713 439, po zaokrouhlení 713 tisíc. Takže to je zaokrouhleno. Tady je trojka poslední číslice, která není nula, čili se zaokrouhlovalo na tento řád a to jsou tisíce. Takže toto číslo je zde zaokrouhleno na tisíce. 276 456 před zaokrouhlením, po zaokrouhlení 276 500. Tady je pětka poslední číslice nenulová a to je, ta je na řády stovek, takže to bylo zaokrouhleno na stovky. 896 321 zaokrouhleno na rovná se přibližně 896 320. Napovězte mi, tady dvojka, tady už je nula, takže to bylo zaokrouhleno na desítky. 57 916 rovná se přibližně 60 000, takže toto číslo je zaokrouhleno na... Mhm. Na co? 10 000. Ano, tady sedmička zaokrouhlená nahoru na nejbližší 10 000, který následuje za tímto číslem 60 tisíc. Tak, jo, ale tohle je zajímavý. Takže já chvíličku počkám. 48 963. Na co pak je to tady zaokrouhleno, když je tady nula? Mhm. Kdo říkáte na 100 tisíce, máte stejné myšlenky jako já, protože na 100 tisíce zajímají mě 10 tisíce, čtyřku zaokrouhlujeme dolů, no a to je nula. Jasný. Tak, tady já přečtu a vy mě napovíte. 465 555 rovná se přibližně 470 tisíc, čili je to zaokrouhleno na... 10 -hmm, 894 546 rovná se přibližně 900 000. Toto číslo je zaokrouhleno na 100 000. Pro jistotu všechno zkontrolujeme, svítíme zeleně, takže jsme si zase jiným způsobem zopakovali zaokrouhlování čísel do 1 milionu.